Krásný den, vítám vás u nového videa. Krásný den, takový pochmurný, deštivý den. Přímo jako stvoření k tomu, aby jsme se podívali na nějaké knížky, konkrétně na knížky, které jsem si pořídila od konce září a během celého října. Není jich tolik, za což jsem ráda, protože aspoň tolik nehromadím a nesyslím, ale určitě se tu najdou krásné kousky, které bych vám chtěla představit a třeba vás některými i inspirovat. Máme tady na kupičce a začneme u recenzních výtisků, které mám. V první řadě, nebo ne v první řadě, ale v prvním případě, první tři knížky. První tři knihy, které vám teď ukážu, mám na recenzi od ČBDB. Jako první je můj současně čtený román, a to je Paní Degasová. Novinka z nakladatelství Argo, napsal to Artur Japim, já furt nevím, jak se čte. A už podle názvu asi poznáte, že to je kniha, která se zabývá jedním významným malířem, konkrétně je to Edgar Degas, a jeho vztahem k této záhadné ženě. Tuto knížku teď čtu, jsem na straně 64, čtu ji druhý den a uvidím tedy, jaký si o ní udělám bližší úsudek, až ji dočtu. Takže uvidíme a nebudeme se předem rozptylovat. Pak tu mám knihu, u které jsem se rozhodla, že si ji vezmu na recenzi, protože chci zase trošičku vystoupit už z toho, co jsem zvyklá číst. Samé takové ty společenské romány a historické romány. A rozhodla jsem se pro fantasy román, nebo takový, ne fantasy román, ale magický realismus. A konkrétně je to novinka z nakladatelství Host a je to Šepot včel. Napsala to žena, autorka Sofia Segovia. Opět nevím, jak se to čte. Asi bych si to možná měla vždycky hledat dopředu. Je to tedy mexická spisovatelka a já jsem na ní hodně zvědavá. Hlavně se mi tedy celá povrchně ohromně líbila ta převálka a působila na mě právě tak svěže, tak velice pozitivně a ještě k tomu jsou tam včely, které si podle mě, myslím, zaslouží velikou pozornost, což asi nebylo úplně účelem, ale na mě ta knížka tady tím způsobem působila. Poslední knížka od ČBDB je to novinka opět z nakladatelství Argo, novinka. Ano, je. Jedná se o Pomluvu, což je kniha od italské autorky Rosy Ventrelli. Já jsem od ní četla už tu předešlou knihu, která se jmenovala, Jmenovala se Příběh spořádané rodiny. A ta se mi docela líbila. Tady slibuje tato kniha, že to bude rodinná sága z italského jihu, plná vášně a emocí, což mě nalákalo ještě víc než ten příběh spořádané rodiny. Takže uvidíme, brzy se k ní dostanu a pak řeknu, co si o ní skutečně myslím. Kniha, kterou jsem dostala díky spolupráci s nakladatelstvím Perkman, a vlastně takový velký tip pro vás, pokud byste chtěli už teď řešit buď vánoční dárky, anebo mikulášské dárky, anebo dárky sami pro sebe, a nebo cokoliv, jakýkoliv dárek, tak já doporučuji, nejenom kvůli tomu, že je to spolupráce, ale i kvůli tomu, že tento typ publikace mám velice ráda, a to je Výletní kronika. Je to taková ta zapisovací kniha, kdy vyplňujete, kde jste byli, kdy jste tam byli, s kým jste tam byli, jak se vám tam líbilo. Můžete tam vylepovat vstupenky, fotky, vylisované kytičky, jakýkoliv letáček, cokoliv. A je to prostě kniha, která bude plná vašich vzpomínek. Takže pokud by vás to zaujalo, určitě se podívejte na nakladatelství Perkman. A kdybyste chtěli, tak mám i slevový kód. Když zadáte slevový kód BICH7, tady vám to radši napíšu, protože mluvím jak prase, tak si můžete vybrat jakoukoliv knížku z jejich produkce a budete mít na to slevu 7%. Myslím, že to běží do poloviny října, ten kód slevový. Takže Výletní kroniku. My přemýšlíme, že si ji začneme možná vyplňovat už teď, protože víme, jaká je situace a člověk by se měl radovat i z malých výletů, takže i když pojedeme třeba jenom do vedlejšího města a pojedeme tam třeba do našeho oblíbeného bezobalového obchodu, tak si to tam zapíšeme. Aby jsme měli prostě ty zážitky hezky srovnané. Každý zážitek by si měl člověk pamatovat a vážit si ho. Vážit si ho, to je důležité. Když jsme u toho vážení si... To je teď blbý, když to řeknu takhle, tím nemyslím jako vážení si jako na váze, jakože kilogramů. Tak já si velice vážím autorky Marty Kučíkové, protože ta mi vždycky dokáže vykouzet úsměv na tváři. Mám tady její novinku italské trojhubky. Když jsem se dozvěděla, že vychází, tak jsem si ji okamžitě běžela koupit normálně do kamenného knihkupectví, protože jsem nechtěla ani čekat na to, až mi přijde poštou. Takže
tady není co řešit. Italské jednohubky jsem slupla jako malinu, bylo to úžasné. Italské dvojhubky stejně tak. A pak má ještě deníky z karantény, nebo nějak tak se to jmenuje, taky jsem to přečetla okamžitě. Marta Kučíková má podle mě dar psát i o nelehkých tématech s lehkostí a zároveň ona píše o svém životě v severní Itálii, kam se přestěhovala se svým manželem. Dokáže psát o Itálii, kterou miluji, píše nádherně o jídle, které taky miluji a píše skvostně, vtipně a tak jako skutečně, oh bože, to je guilty pleasure. Tak to jsem musela. Vydala to nakladatelství IKAR, to jsem zapomněla doříct. Pak, když se na to podívám, tak tady mám jednu knížku z antikvariátu. Já už jsem delší dobu scháněla jednu takovou jako hodně starou záležitost, je to takováhle v podstatě ošklivá knížka. Je to česká strava lidová, napsala to M. U. Lehlová-Tylšová. A kdybyste ji chtěli v tomto starém vydání, tak co jsem koukala na antikvariáty, tak není žádný problém ji sehnat třeba za 800 korun. A to se mi nechtělo dávat za tu knihu. Když ji budete chtít v novém vydání, které je normálně sehnatelné, tak za ní dáte třeba 250. Ale není tak hezké. Takže já jsem si našla na nějakém menším antikvariátu starší vydání, ale bez přebálky. S tím, že tu přebálku si vytisknu a zkusím si udělat ten obal prostě tak nějak své pomocí. A nebo taky neudělám a nechám ji takhle. Vyť co. Tohle je knížka, která není rozhodně knihou receptů, ale jsou v ní všechny možné pochutiny, které se v lidové stravě jedí, jak se jedly, jak se doplňovaly, je tady třeba žito, je tam i tématika kojení, což mi přišlo vtipné. Ano, je tady třeba šestka, asi jsem to tady měla otevřené, protože se mi to otevřelo automaticky takhle. A to je, jak se třeba slavilo nebo oslavovalo příchod děťátka, co se všechno v tu dobu dával šesti nedělkám, jak se dělala nějaká hostina a tak dále. Jsou tady různé pochutiny nebo vůbec přípravy jídla, které se týkaly všedního dne, svátečního dne. Je tam prostě ohromná spousta informací. Je to psáno starým jazykem, takovým vtipným. To byste si přečetli u toho narození. Ale já jsem tu knihu chtěla mít doma, protože miluju staré knihy a zároveň miluju jídlo. A miluju takový ten návrat k tradicím. A tohle ta knížka pro mě splňuje úplně všechny parametry. A pak tu mám návrat k tradicím. Mám tu jednu krásku a to je babička, ale pozor, není to jen tak obyčejná babička. Žádná babička není obyčejná. Tohle je Božena Němcová Lanona. Je to babička v italštině. Takže další kniha do mé sbírky. Moc krát bych touto cestou chtěla ještě jednou poděkovat Ondrovi alias Incognito Reader, který po své cestě, ne, na své cestě po Itálii, takhle jsem to chtěla říct, mi babičku v italštině sehnal, koupil mi ji a potom mi ji poslal. Já jsem mu ji teda zaplatila, aby to nevypadalo tak jako, že somruju po výletnících knížky. Ale no, prostě jako babička v italštině. Koukala jsem třeba do ní, že vlastní jména tady nejsou překládáno, takže Barunka je stále Barunka. Což mi přijde velmi sympatické, protože kolikrát nemám ráda současné překlady. Konkrétně je to u Na větrné hůrce, kde v některém překladu je Catherine jako Catherine a u některých je to Kateřina. Já ji mám ráda jako Catherine, tak to je jenom taková zase odbočka. Takže další kniha do mé sbírky, další babička do mé sbírky. A pak tu mám poslední dvě knihy, které jsem si koupila na mega knihách, sama sobě si, jen tak, protože jsem objednávala vánoční dárky opět. Takže dohromady to bylo 5 knih, z toho 3 byly jako dárky a 2 jsou pro mě. A jednou z těch knih je knížka o babičce a její autorce od Václava Černého. Tohle to není žádná novinka, je to reedice. My tu knížku máme v knihovně ve starém vydání ještě. Teď nevím, z kolikátého roku, ale už je to prostě starší záležitost. Ale jo, prostě jak bych mohla existovat a nemít tuhle knížku doma? To nejde. Prostě sběratelka babičky musí mít knížku o babičce. A měla jsem asi nějakou větší chuť číst o autorech, nebo mít doma knihy o autorech, které mám ráda. A tak jsem si pořídila Hledání Betty McDonaldové. Já jsem tuhle tu knížku měla už objednanou jednou, ale
ztratila se někde po cestě? Nebo měla jsem ji objednanou na recenzi a tam se nějak ztratila po cestě. Takže jsem si řekla, že se na to vyprdnu a tuhle tu knížku chci mít doma, protože Betty McDonaldová je skvělá, pozitivní žena. Byla, ale pro mě pořád je. Vejce a já a co život dal a vzal jsou pro mě krásky, stejně jako paní Láry Fáry. Takže životopis Betty McDonaldové je poslední knížka měsíce října, kterou jsem si pořídila. Ačkoliv to je zrovna asi jedna z těch prvních, já jsem to měla obráceně. To bude všechno k tomuto videu. Doufám, že jste si vzali třeba nějaké tipy na vánoční dárky a nebo tipy na to, co byste si mohli přečíst. Mějte se moc hezky a uvidíme se zase někdy příště. Ahoj.